Tohle můžou vidět pouze lidé, kteří nemají ve svém jménu Q. Takže ty nemáš písmeno Q ve svém jménu, jo? OK, dobře, takže vy všichni, co nemáte ve svém jménu písmeno Q, pojďte si zahrát hru. Máte 5 sekund na to, abyste se 3x dotkli srdíčka. Vsadím se, že to nedokážete. OK, to bylo přece jenom až moc lehký. Pojďme to posunout na level 2. Máte 3 sekundy na to, abyste dali like a odběr. Pojďte! OK, dobrý, každopádně to bylo pořád hodně lehký. Pojďme to posunout na jinou úroveň. Teď si dáme level 3. Zkus najít emoji ohně v tomhle videu. Vsadím se, že se vám to nepovede.